Po několika měsíční rekonstrukci bylo slavnostně otevřeno dětské dopravní hřiště na Trávníkách za účasti vedení města, Domů dětí a mládeže Sluníčko i partnerských společností, které se finančně podílely na této investici. Otrokovické dětské dopravní hřiště nyní patří mezi nejlépe vybavená zařízení v České republice. Tato myšlenka ve své podstatě zrála už několik let a dá se říct, že vždycky se naši důvody, proč nerealizovat, proč toto neudělat pro děti, a nazrál teď čas, takže jsme se rozhodli prostě toto hřiště dáme do kondice, toto hřiště připravíme pro děti, aby to bylo nejenom místo pro výuku dopravní výchovy, ale také abychom to otevřeli pro veřejnost. To znamená, my tady nastavíme takový režim, že tady nebude, nebo že to nebude jenom pro děti v rámci školní výuky, ale že to také bude pro veřejnost. A rádi uvítáme, když maminky, tatínkové s dětmi sem přijdou. Bude tady také místo pro setkávání, případné opěkání vůstu a tak dále. Či to bude taková společenská sféra. To hřiště je vynikající. Já jsem teď měl možnost mluvit s krajským koordinátorem BESIPu a ten řekl, toto je nejmodernější hřiště v celém Zlínském kraji. Takže jsme na to docela pyšní a jsme rádi, že těm dětem toto můžeme předložit a říct, ano, můžete se tady učit dopravní výchově, můžete tady strávit pěkné chvilky. Já mám obrovskou radost. Já mám obrovskou radost z toho, že zase se podařilo zřizovateli prostě vytvořit něco, kde se mohou děcka stýkat a kde se můžou ještě zdokonalovat ve svých dovednostech. Já mám obrovskou radost a já mám ještě větší radost z toho, že jsme se vlastně všichni mohli tak jaksi poznat, všichni investoři, zřizovatel a všichni ty lidi okolo, kteří se strašně moc o to starali, a mám obrovskou radost, nechtěla bych na nikoho zapomenout, proto prostě vysílám všude, kde je možno. Děkuju, je to fantastické a my to zase oplatíme tomu světu v tom, že už připravujeme různé akce, různé typy akcí pro děti, mládež, dospělé, a já si myslím, že si společně toho hřiště užijeme a splníme si takový ten krásný sen a přesně to pedagogické tady odevzdáme, co jsme vlastně zase my schopni, a to je to zájmové vzdělávání. Já se těším a já si myslím, že si tu užijeme moc krásných chvíl. Za dopravu můžu říct a kvituju to, že se konečně tady toto dopravní hřiště postavilo, zrekonstruovalo respektive, protože v rámci jiných bezpečnostních akcí je to další věc, která nám dopomůže k prevenci nehodovostí dětí, a myslím si, že nebude to sloužit jenom dětem, ale bude to sloužit i dospělým, protože chceme, aby to dopravní hřiště bylo veřejně přístupné v odpoledních hodinách. My to samozřejmě podporujeme, protože chceme být dobrým sousedem, a jak jsem řekl, speciálně dopravní hřiště je pro nás zajímavá akce, protože přispíváme k bezpečnosti dopravního provozu a tím, že vyrábíme pneumatiky, které splňují a jsou nejvyšší nároky na bezpečnost, brznou dráhu a tak dále. No a tady samozřejmě přispíváme k tomu, aby se dělalo něco v prevenci. V rámci investiční akce rekonstrukce dopravního hřiště na místní části Trávníky v Otrokovicích jsme tuto investiční akci připravovali přes 2 roky. Projekční práce probíhaly tu standardní dobu, ale my jsme se chtěli inspirovat jinými typy dětských dopravních hřišť v regionu, tak jsme navštívili obdobná hřiště nejenom ve Zlínském kraji, ale i mimo Zlínský kraj. Například jsme byli v Odrách, kde jsme se inspirovali dopravním hřištěm v Opavě, a mohl bych jmenovat dál Uherské Hradiště a dál. Každé to dopravní hřiště má něco, je zaměřeno na nějaký určitý typ prvků, které dětem mají pomoct v té prevenci v rámci silničního provozu. My v Otrokovicích jsme se soustředili na to, aby jsme dokázali ty peníze, které jsme na to vyčlenili, a byly to řádově 3 miliony korun, aby jsme dokázali smysluplně investovat do toho, aby jsme pokryli co nejvíce rizik, které mohou účastníky silničního provozu potkat přímo v ulicích nebo na silnicích. To znamená, že jsme tady chtěli vybudovat kruhové objezdy, chtěli jsme tady instalovat mnoho značek, tak aby děti, kteří tady přijdou a budou tady vyvíjet jak činnost v rámci škol, tak i poškolní činnost, kdy zde bude moct navštívit toto hřiště i veřejnost, tak aby měli možnost se vzdělat a inspirovat tím, co jsme tady vybudovali. Jsou tady přejezdy, jsou tady cyklostezky, jsou tady smíšené stezky pro chodce, cyklisty, tak aby si uvědomili, že když pak půjdou třeba k rekreační oblasti Štěrkoviště, že když tam ten cyklista jede po té cyklostezce a on tam jde pěšky, že zrovna třeba on je ten, který tam na té cyklostezce nemá co dělat. Takže
Je to inspirováno praktickými dopady na, činnost nebo na život v našem městě a já jsem velmi rád, že se nám po letech práce podařilo toto dopravní hřiště dnes oslavnostně otevřít a vážím si také vstřícného přístupu místních firem, které významnými částkami přispěly na rekonstrukci tohoto hřiště. A bavíme-li se o rekonstrukci tohoto hřiště, tak ta rekonstrukce by nemohla být bez vstřícného postoje zastupitelstva města Otrokovice, které tuto investiční akci schválilo v rozpočtu pro rok 2013. Takže i všem zastupitelům patří velký dík za to, že jsme tady dneska mohli stát a tuto investici slavnostně otevřít. No já to vidím velice optimisticky, rozhodně víc optimisticky, než jsem to viděl tehdy před těma mnoha lety, když se hřiště tady stavělo a skutečně jako vlastně nejenom jako besipák, ale bývalý lektor dopravního hřiště a obyvatel Otrokovic, tak skutečně můžu říct, že v tuto chvíli Otrokovice mají velice solidní základnu na to využívat nebo učit dopravní výchovu na nejvyšší úrovni, jaká lze, a je to v skutku aktuální záležitost, protože všichni víme, že se dostává nebo vrací se zpátky do školních osnov dopravní výchova i tam, kde vlastně ji nějak nedělali, tak bude na všech školách a na to jak na prvním, tak na druhém stupni, takže vidím, že toto je účinný jakoby prostředek, kde v klidu bez účastníků dalších silničního provozu lze ty děti naučit chovat se tak, jak mají a vychovat z nich lepší řidiče, než současní nám po silnicích jezdí mnohdy. Jako odborník na dopravní hřiště, jak hodnotíte právě toto hřiště? Já v podstatě z toho, že mám na starosti všechna hřiště v kraji a vzhledem k tomu, že i se účastním různých soutěží pro děti v jiných krajích, tak můžu říct, že tady to patří k republikové špičce a ve Zlínském kraji, třeba hřiště, kde je ten cyklopruh a most přes nějakou jakože říčku, tak takové hřiště tady nemáme. Takže můžu říct, že je nejlepší v kraji. Otrokovická radnice drží krok s moderními technologiemi. To potvrzuje i další počin, který umožňuje lidem v rekonstruovaném parku na náměstí 3. května zdarma využívat internetové připojení prostřednictvím Wi-Fi signálu. V závěru loňského roku bylo rekonstruováno náměstí 3. května, čímž vznikl krásný reprezentativní prostor. Tento prostor si lidé velmi oblíbili, chodí zde hrát jak velkoformátové šachy, především s dětmi, tak jsou ale také oblíbené stolečky pro hru šachu. A my jsme se rozhodli vybavit tento prostor také připojením Wi-Fi internetu, a to zejména z toho důvodu, aby když zde sedí a tráví volné chvíle mladí lidé, mohli být pomocí moderních technologií neustále připojeni na síti, využívat sociální sítě, ale také třeba si najít spojení autobusů či trolejbusů. Služba je pro občany zcela zdarma, má pouze časové omezení, a to na 3 hodiny denně. Stejně jako v minulých letech se tradičně v září vydávají děti z otrokovických základních škol v doprovodu policistů i městských strážníků na hlídky dětské policie. Letos se tak s nimi řidiči mohli opět setkat na obchvatu města u továrního areálu Barumu. Dětská policie v Otrokovicích opět na podzim, takže na začátku školního roku jsme. Zapojili jsme pro tento ročník základní školu praktickou a speciálně tady v Otrokovicích, a to z toho důvodu, že od 16. září bude probíhat Evropský týden mobility a základní školy, kde zřizovatelem je město Otrokovice, se zapojí právě do tohoto Evropského týdne mobility. No jinak, jak můžete sami vidět, provoz čilí, děti aktivní, akční, snaží se hledat různé závady a už jsme nějaké drobnosti i objevili. Rozdávali děti opět řidičům nějaké odměny? Rozdávali odměny, rozdávali tašky a medvídky. Řekla bych, že taška byla jako odměna, medvídek byl jako vstyčený ukazovák za to, že řidič neměl všechno v pořádku. Ty tašky, vlastně tam jsou naskladané různé propagační předměty od partnerů té akce, kteří nám svými předměty vlastně do této akce přispěli, za což je potřeba jim také poděkovat.
Na pěkném děleném čtvrtém místě se umístily kuchařky ze školní jídelny základní školy Mánesova v republikovém finále školních jídelen o nejlepší dětské menu. V týdnu proto pozvali na soutěžní jídlo hosty z radnice i naši redakci. Není bez zajímavosti, že kuchařkám z Mánesky se podařilo do republikového finále probojovat už po třetí. To se dosud žádné školní kuchyni nepodařilo. V letošním roce jsme opět dostali chuť a odvahu se zúčastnit soutěže o nejlepší školní oběd. Dostali jsme se do finále, do Prahy. V srpnu jsme tam vařili menu, které jsme dnes uvařili našim dětem ve školní jídelně. A tady toto menu se skládá z polévky z hlíví ústřičné, hlavní jídlo, krutí kuličky s růžičkovou kapustou, obalené v pohankových vločkách a šťouchané brambory. Jako dezert jsme připravovali kuskus se švestkami, ale dnes jsme tady tento dezert dětem nepřipravovali a místo toho jsme připravili fontánu s čokoládovou fontánu s ovocem a tak jsme chtěli přivítat v letošním školním roce děti ve školní jídelně. Tady toto soutěžní menu naše bylo, myslím si, že bylo pestré a vzhledově zajímavé, obsahovalo všechny potraviny, které má obsahovat školní oběd. Tu soutěž o nejlepší školní oběd chápu jako dobrou prezentaci školního stravování a taky jako takovou dobrou myšlenku, jak veřejnosti předvést zdravý školní oběd. Je těžké se trefit do chutě malých strávníků? No, je to velmi těžké, protože děti si dost vybírají a každý je z domu naučený jíst něco jiného, ale oni odmala, od té první třídy se v té školní jídelně učí jíst i jiné jídla. Vypadá to velice dobře, já jsem ještě neměl čas teda ochutnat, ale začnu od začátku. My jsme se dnes nechali pozvat na oběd, protože nám bylo nabídnuto menu, které s kterými soutěžili paní kuchařky z Mánesové školy v celostátní soutěži o nejlepší školní jídelnu. Dostali se až do finále, to znamená dostali se až do Prahy a tam skončili na krásném čtvrtém místě, takže jsem moc rád, že jsem byl pozván tak na tento oběd. Není to poprvé a doufám, že to nebude ani naposledy, protože jsem děvčatům řekl, že by bylo dobré, abychom se sešli u toho obědu, vynikajícího obědu zdarma, ještě alespoň příští rok.